Tamhle byla pro vás ta rozlučka trošku hořká vzhledem k tomu výsledku a k tomu, co jste vedla Slavii a tomu zápase. No, máte pravdu, že jsem si to představoval úplně jinak, ale bohužel já jsem dělat, co nedopadlo to podle našich představ. Přál jsem si, abych se rozloučil vítězstvím, aby prostě ta atmosféra tady byla, i když fanoušci byli skvělí a pleť vám bude prostě pozbuzovali, ale určitě by ta nálada a ta atmosféra, kdybychom vyhráli ten zápas, tak byla daleko lepší. To jsem si přál, ale bohužel se mi nesplnilo v tom posledním zápase. Tam jsme měli skoro půl hodiny a bylo to takový jako nachystaný, mi připadalo, prostě prohrávali jste 0-1, vy jste tam šel za toho stavu, abyste dal gol, jak byste se asi loučil jako hrdina, že jo, bleskl vám to hlavu? No, víte co, to už ten moment si myslím, že když to tam na mě tak padalo, jako bych řekl, že už ta atmosféra taková toho posledního zápasu, nevím, no, že jsem se ani pořád do toho zápasu nedostal. A ten scénář jsem měl připravený úplně jinak, myslel jsem, že prostě povedem a že si to tam budu na ten závěr užít a ne, že tam budu ze stavu, kdy budem prohrávat a je pravda, že jako třeba bylo se mu dát, ale ten scénář jsme si asi připravovali úplně jiný. No. Je ten konec kariéry o to jakoby trpší, že prostě jako loučíte Slávy, nebo loučíte se s tím s tou aktivní kariérou zrovna, prostě Slávy je zase v krizi. Tak jo. Někdo má to štěstí, že odchází úplně na vrcholu. Já jsem ten poslední zápas prohrál, ale určitě to nemění na tom a na mých slovech to nebude měnit nic, že jsem si prostě, že jsem prožil pro mě v mých očích skvělou kariéru a ani tenhle poslední zápas určitě na tom nic nemění, že prostě já jsem s kariérou spokojený, jak to proběhlo a děkuji, že jsem to takovou kariéru mohl prožít. Navzdory té porážce bylo hlavně pak s těmi fanoušky, to dojem neloučený? Tak já myslím, že to asi viděl každý, že prostě dojemný to bylo. Vlastně celý ten průběh toho týmní rozlučky. Já už jsem do mikrofonu poděkoval tady všem, kdo se mi o to postarali, protože s tím měli strašně moc práce a tím, že vlastně mi přišla i nakonec mý kariéry popřát Petra Kvitová, tak prostě to je pro mě takový, to bylo takový pro mě opravdu překvapení a obrovský dárek. Petra. Jak jste tam doprožíval ty poslední dny, týden před váma se rozloučil Honza Nezmar, koukal jste třeba na jeho rozlučku a říkal jste si, jaký to asi bude být vy? Koukal jsem, protože my jsme vlastně se spolu sešli dva dny před jeho rozlučkou, někdy ve čtvrtek jsme měli spolu v televizi pořád, takže jsme spolu byli dokonce a bavili jsme se o tom dva dny vlastně před tou rozlučkou, takže byl takový nervózní a já jsem se díval na ten zápas i na tu jeho rozlučku a přál jsem si, nebo oba dva jsme si řekli, že by bylo krásný rozloučit se vítězstvím, když jsem viděl prostě, že jemu se to nepodařilo, tak jsem si strašně přál, aby mně se to podařilo a bohužel nakonec jsme dopadli oba stejně, že se to nepovedlo ani jednomu, takže. Ale jinak já jsem se připravoval normálně, samozřejmě už jsem to vnímal a tak už přemýšlíte o tom, že se to blíží, no a ale jako já jinak jsem si to užíval poslední ten týden, prostě tady z Kukanovka mě jsem si užíval a těšil jsem se na to. Jak se vám třeba spalo? Víte, že to je poslední zápas, nevím, jestli jste s tím jiným mýval problémy nebo ne, prostě když víte, že máte před sebou poslední zápas. No tak je pravda, že jsme to včera doma hodně rozebírali vlastně s manželkou, že jsme se o tom večer bavili a probírali jsme to, tak vlastně jsme i zaspomínali, kde jsme všude byli a
tak na ty vzpomínky ještě bude určitě čas a jinak spalo se mi normálně, akorát dneska je pravda, že před zápasem už jsem nemohl zabrat, takže jsem tam takový jako nervóznější. No. Co teď budete dělat, jak bude vypadat ta budoucnost a jestli bude opravdu spojená se Slaví, po případě v jaký funkci teď? Já jsem vlastně, když jsem oznámil, že v zimě chci ukončit kariéru, tak vlastně vedení mě okamžitě nabídlo, vlastně na výběr jsem dostal mezi tím, abych se zapojil k mládeži, kterou vede Karol Pysel, anebo abych se zapojil k Mírovi Držmíškovi do vlastně takového scoutingu. Takže to upřesně příští týden. A to upřesně příští týden na tiskovce. A samo vedení by si přálo prostě to odprezentovat. Takže my jsme se na něčem domluvili a každopádně zůstávám určitě ve Slávě a budu dál tady působit. No. Ondra. Honza Nezma dneska hrál celý zápas a když prohrál Liberec 3-0, tak musel šel otázkám, co s tím Libercem bude dělat. Z té manažerské pozice, co bude potřeba udělat z tvýho, jako co si myslíte, že bude potřeba, aby se Slávě zlepšila? Tak já jsem teď skončil takové pravomoci, určitě nedostanou, aby vyměnil kádru, takže to ne. Já si myslím, že ani nevím ještě, jestli se rozhodnu pro tu, nebo prostě jestli půjdu do mlády, že to ještě budem teď ladit, ale já vnitřně jsem rozhodnutý pro něco, ale myslím, tak na to tady máme lidi a já věřím, že se nějak přes tu zimní pauzu prostě zmátoříme, když už to říkáme třetí rok a počinu z neděje. Trenér Baňku Martin Pulpit říkal, že byste si zasloužil důstojnější rozloučku co do počtu diváků. Také byste jich tady radši viděl v tom arenu víc, nebo jste byl spokojený s tím počtem, který byl? Tak určitě bych viděl, kdybych byl rád, kdyby bylo vyprodáno. Na druhou stranu je mi jasný, že pátek čtvrt na devět, že to je asi ten nejhorší čas, který čas zápasu, který nás mohl potkat, ještě v televizi vysílaný zápas, takže já jsem byl spokojený, co přišlo, jaký počet přišel. A hlavně prostě ta severní tribuna, tak to prostě to bylo nádhera, takže já jsem si to tam moc užil. Míran Vlach ještě hlasně. Stadio, trenér říkal, že jestli jdeš 14 dní trénujete, ty jsi skončil definitivně nebo budeš ty 14 dní trénovat? Ne, já ještě zůstávám s klukama a... Takže normální režim? Jo, ještě normálně budu trénovat, no. Budu ještě snímat teďko, ještě si to užiju těch 14 dní. Já jsem vás stejnou otázku, co se vám do toho ještě chce, zítra zase, nebo já nevím, že zítra je trénink, no, tak nedal jste si radši jako nohy na stůl? No tak teď už to bude takový, jako prostě už to nebude pod takovým tlakem, když ta atmosféra asi tady nebude buchví jaká, takže jsem si myslel, že si to užijem až do konce, ale bohužel já si myslím, že ta atmosféra tady moc dobrá nebude, ale zůstanu tady s klukama a vlastně až do konce do toho tréninku, že ti kluci ještě budou mít. Michal Petránek. Stando, víte, jak se rozloučil s kariérou Paul Scholes? Paul Scholes? No, že se vrátil. No. A nebo Dominik Hašek. No. Ne, tak to vás můžu ubezpečit, že já už opravdu ne, že prostě už bych se nevrátil a tohle bylo opravdu definitivní. Já teda doufám, že tady za dva roky nebudem sedět. ne, opravdu, já jsem rozhodlý a prostě to je definitivní. Ještě mi jednou Stadu, kdy jsi věděl, že nebudeš hrát? My jsme všichni přišli na tebe, no. Že nebudeš hrát v základní sestavě? Já se přiznám, že vlastně teď jsem nenastupoval pravidelně a včera mě trenér se mě ptal, jestli chci jít od začátku do toho zápasu a jestli chci hrát. Opravdu jsem tu nabídku od něj dostal. Ale vzhledem k tomu, že jsem teď prakticky 3 měsíce od přípravy jsem nezasáhl do žádného zápasu a naskakoval jsem na minuty, tak si myslím, že bych tomu mužstvu až to jim nepomohl. Já jsem si přál, aby to prostě kluci rozeběhli, aby prostě to chytlo nějaký směr a já tam potom do toho vstoupím, ale bohužel se to nevydařilo. Co
chtělo se ti do toho stavu 0-1? Tak jo, tak to se tak... Tak jo, tak myslel jsem, že ještě by to šlo, tak jak prostě měl místo tam 30 minut, to ještě bylo hodně, ale bohužel se to nepodařilo. Tane, co byl takový nejdojemnější moment podle dnešního dne pro vás? Tak asi když jsem s holkama, vlastně s mýma dcerama, když jsem je tam měl u sebe, no, tak... Na tom koberci nebo? Před to, já myslím tak i tak, že to bylo vlastně jak na tom koberci, tak i před tou tribunou, protože vlastně tam menší Natálka, ta už tam prostě tím žila, já nevím, 14 dní, tak chodila každý den v dresu a už se nemohla dočkat, takže... Takže to takový, no, že s těma dětma jsem tam pobejt, no. Udržel jste se, nebo to nejde neudržet a prostě tekly slzy? Tak, přiznám si, že slzy mi netekly, ale samozřejmě... Víte co, ono ještě větší nostalgie asi by byla, kdyby jsme vyhráli a ta atmosféra, takové to zklamání prostě... nebylo to takový, no, nebylo to asi takový. Když jsme u těch dojedných chvíl, tak jak vám bylo, když na té velké obrazovce běžely ty góly proti Ajaxu a ozval se zase ten ohlušující aplaus, jako logicky největší. Tak samozřejmě takovýhle momenty, to je na vlastně celý život a když to vidíte, tak vždycky prostě si na ty chvíle vzpomenete a já se přiznám, že jsem si to moc často nepouštěl, opravdu jenom když mi bylo mizerně nebo jsem si říkal, že ještě na tohle bude dost času si to všechno prohlídnout, takže, ale když to takhle vidím, tak samozřejmě se to vrací a ty okamžiky byly nádherný, stálo to za to. S tím jde. Tak by to vás tou raketou, o tom se neměl ani tušení? To bylo překvapení tady holek asi a opravdu jsem o tom vůbec nevěděl. Slyšení fanoušek, tak jo. Ona vlastně Petra mi psala mi SMSku někdy před týdnem, já jsem se mi způsobem hodně dostal, ale vůbec jsem netušil, že by dneska přišla. Petr Slavecká, vlastně její nejoblíbenější hráč je Standa Vlček. My asi před necelými dvěma lety jsme vlastně za ní byli v Prostějově, když jsme ji natáčeli na takovou... Nebo 3 měsíce před Wimbledonem. Přesně tak. Jsme natáčeli kampaň jako ohledně právě patronky zápasu, tak jsme za ní byli, protože a než jsme tam jeli, tak jsme se Petry ptali, tak jsme nenápadně sundovali, koho má, jaký je její největší oblíbenec, tak jsem řekla Standu, takže jsme ji dovezli Standu osobně i s Anetkou nebo Natálkou, tam byla a i dres, takže Standa je její oblíbenec. A ty naopak taky fadíš, Petr? Tak samozřejmě, no. Tak hned jsem to využil, že jo, my jsme tam byli 2 nebo 3 měsíce před tím Wimbledonem, takže hned jsme se jí ozvali, viď, tak to bylo příjemné, že opravdu to takhle, bylo vlastně čerstvý to setkání s ní a je to skvělé. Pak se byli tady, ne, když Petra hrála nějaký turnaje. A pak jsme se byli, jo, a pak jsme za ní byli se podívat tady na turnaj, když hrála tady v Praze. Já teď nevím, teď se budete muset bilancovat, což je asi věc, kterou málo který fotbalista dělá rád, ale když vynecháme Ajax, tak na co nejvíc ještě vzpomenete z té kariéry? Tak určitě na angažmá v Anderlechtu, protože vlastně mě se podařilo přestoupit až úplně na sklonku, dá se říct, mý kariéry v 31 letech a i to zahraniční angažmá v Anderlechtu beru jako pro mě takovou odměnu, protože to bylo opravdu angažmá nádherný a už jsem vůbec nedoufal, že bych někdy ještě do zahraničí mohl přestoupit a přesto jsem se ještě podíval do takového klubu, takže to taky patří určitě k těm vrcholům. No a samozřejmě reprezentace, protože to sami platí vlastně na reprezentaci. Já jsem se do národňáku dostal úplně až taky v 31 a vlastně dostal jsem se na Euro, zahrál jsem si vlastně, střídal, ale byl jsem ve všech 3 zápasech na Euro, takže to jsou vzpomínky, zahrál jsem si ve Wembley vlastně proti Anglii, kdy jsme vzali 2-2 v Allianz Aréně proti Německu, 3-0 jsme vyhráli, tak to jsou prostě zážitky na celý život, takže to jsou takovýhle asi moje vrcholy. Vlastně to bylo všechno až, dá se říct, já si to užívám daleko víc, protože to bylo opravdu až po té 30, že se mi tohle podařilo vůbec uskutečnit, no, po té
tři tisíce. Když jste tady v 80. letech kopal od zastávky tramvaje dál, napadlo by vás tehdy, že jednou se vám tady bude klanět Eden a že tady prostě tolik lidí, prostě tady vám bude zpívat, že jste pro ně legenda? Tak samozřejmě, že ne, to je jasný, ale já už jsem někde říkal, že úplně první zápas vlastně jsem odehrál na Strahově proti Slávii, což je to bylo úplně pikantní. To byl můj první ligový zápas, je to přesně 20 let, nějakých 20 dní, protože 1. listopadu 92 jsem odehrál první zápas, takže se to sešlo úplně ideálně. Tady v Edenu jsem hrál za Bohemku proti Slávii, kde jsme 2-0 prohrávali a 3-2 jsme to otočili a vyhráli jsme s Bohemkou. To byl můj poslední zápas ve starém Edenu tady. No a teď jsem prostě po 20 letech takováhle rozlučka a prostě v takovémhle klubu a tak. A ještě vlastně tu svoji kariéru jsem v takovém klubu prožil takové, s takovýma úspěchama, takže prostě nádhera. Ten první zápas na tom Strahově to byl za Bohemku? Za Bohemku proti Slavii. Já ještě, jestli můžu z jiného ranku, Stan, když můžete porovnat za tu dobu, za těch 20 let, kvalita ligy tady český šla podle vás nahoru, dolů nebo? Já si myslím, že určitě nahoru. Já si myslím, že šlo určitě nahoru. Že samozřejmě já jsem ještě naskočil do té federální ligy, takže my jsme tam měli ještě vlastně se Slovákama. Tak to ještě byl Petr Dubovský, si pamatuju, a takový byl bombardiáci. Takže, ale po tom rozdělení já si myslím, že ta kvalita jde nahoru a teď, když vidíme prostě výsledky Plzně a vidíme Spartu, tak prostě vlastně oba dva se postoupili dál, což je výborný a nároďák prostě se dostal na místo si Evropy, takže já si myslím, že ta úroveň toho českého fotbalu zase ta špatná není. No tady se asi, nebo ve Slavii se asi nenajde jediný fanoušek, který by vás neměl rád. Jaký je recept vlastně, nebo co byste poradil těm svým nástupcům, aby se jednou dočkali takhle rozlučky vlastně tady v tomhle klubu si to užil, kromě vás možná Vláďa Šmicer, když to bylo takový trošku jiný. No. Tak já nevím, no, je to... Já jsem za to nesmírně rád, protože já jsem i tam před nima říkal, že si cítím, že jsem strašně rád za jejich podporu, ale hlavně si vážím toho, že jsem od nich vlastně dostal podporu, kdy se mi vůbec nedařilo a kdy ty úspěchy nebyly, což asi ne každému se podaří, určitě nejvíc to ovlivnil ten zápas prostě s Ajaxem, kde tam se to opravdu zlomilo a tam jsme v uvozovkách jakoby vstoupili do historie, že ten moment prostě to bylo poprvé a já zrovna v tom zápase jsem prostě střelil dvě branky, že se to takhle prostě sešlo, jo. Ale myslím si, že i kdyby třeba nebylo toho zápasu, tak že s těma fanouškama, tak všichni píšou, že jsem vždycky do toho dával všechno a že i když se mi nedařilo, tak jsem prostě jel na 100% a já si myslím, že ten fanoušek to pozná a asi i díky tomu jsme si prostě tu cestu k sobě takhle našli a že jsem mi takováhle jakoby podsta, nebo jak to říct, nebo to pouto mezi mnou a těma fanouškama vytvořilo. Za mnou stále. Když končil Pavel Nedvěd, tak tehdy se mu spoluhráči smáli, že to nevydrží a že když nebude nic dělat, takže prostě se oběsí. Co vám bude nejvíc chybět na tom fotbale, na té kariéře? Tak určitě mi bude chybět ta kabina, to je jasný. Třeba se tam vrátím, uvidím. Nemyslím jako hráč, ale určitě ta kabina, ta legrace prostě, a mě to teď konžilo samý mladý kucí tam a takže to už to je, vlastně já když jsem začínal v 92, tak někteří se tam narodili a takže to je, ale tak já když jsem začínal vlastně všech 16, já jsem začínal strašně brzo, tak to bylo to samý, že jo, vlastně. A dřív to prostě nebývalo takhle, že by takhle mladí hráči prostě dostávali příležitost, jako je tomu teď. Takže určitě ta kabina mi bude chybět, to je jasný, ale já jsem teď, no, jsem říkal, po těch 20 letech opravdu toho mám tak akorát a teď se těším, že to prostě zabalím, hodím to někam do kouta a říkal jsem, že minimálně do léta prostě si opravdu chci
si v klidu odpočinout, nechat to být. I když zase na druhou stranu nabídek jsem dostal hodně, teďko opravdu těch Benešov a okolí a i dál, a i za hranice do Rakouska ještě jsem dostal nějakou nabídku. Ale opravdu teď to chci položit a uvidím, když mi to v létě bude chybět, tak prostě se zkusím někam, jestli mě někde vemou, tak bych to ještě možná si šel někam proti jenom, tak prostě pro sám, no. Když by mi to chybělo, i když každý to říká. Máte teď něco vyloženě v plánu, něco, na co jste neměl do těch 20 let čas a pomůžete si to teď splnit, krom toho, že můžete jít jistě? No, tak to jsem někde řekl, tak... nemám nic v plánu, samozřejmě. Jediný, co, jak jsem říkal, že se nebudu muset přemýšlet o tom, jestli mám udělat tohle nebo udělat tohle, to je teď pro mě bude něco nového, protože opravdu ten stereotyp, kterým já jsem jel a já jsem mi říkal, pokud opravdu chcete dělat na nějaký úrovni, tak prostě tomu musíte dát něco, no, musíte tomu obětovat a teď to všechno končí, takže určitě, já už jsem mi říkal, těším se na Vánoce, na cukroví, že nebudu muset každý den stát na váze. No a na dovolenou, že nebudu muset každý den běhat se sportestrem, ale jinak já doufám, že se nic jiného nezmění, že prostě ta moje rodina, kterou mám, že bude fungovat stejně, jak fungovala, že to nějakým způsobem bude dál. Ale samozřejmě tyhle ty věci, co se týkaly stravy a tohoto všeho lídání, tak ty jakoby upadají. Je to všechno, tak děkujeme a brzo asi neviděnou. Díky. Jo, ty jsi si můžeme. Jo. Zalej mi.